Já buku. Já jsem rád, jsem se rád, architektura v mé prezentaci, kterou jsem měl proti například včera. Jsem tam šel do kontináře, že jsme můželi budoucí chámy nejlepší pro na světě, takže to je jako úvod. To jsem mluvil o tom, že na náměstí nebo symboly budovy jsou Samsonova Kašna a Černá Ves. Jsou to věci, které tady k městu identifikujete a 90% v Čechách nezná. A pak je vlastně otázka, co dalšího známe, protože ta je něco barvní, ta je něco taková taky barvní a v té době jako co si představit pod současnými budovicemi. Náměstí, jako náměstí, historický centrum, všichni jsou na to hrdí. V momentě, kdy se ho myslíte, tak už jako by moc věcí nezůstane. Už tam máme prostě průměrný místo, jako jakkoliv jiný. A ten úvar je další věc, která má po celém světě, protože má neuvěřitelnou hodnotu. Americký kvalita má hodnotu asi 11 miliard dolarů, což je 200 miliard korun a je to jen nápis. A teď je vlastně o to, že věci mají obrovský potenciál v nějakých věcech, které ekonomie prodat. A vidím, že obstojí třeba na architektuře, třeba na kultuře, třeba na nějakých dalších věcech, které jako umíme. A dobrý je stavět na věcech, který mají nějaký potenciál. Jestli vymýšlet něco, co jako bez ničeho, a jak stavět na něčem, co už tady jako je. Když pojeme dál, tak my dovolíme architektura. Já jsem vlastně poškodoval do Ameriky, jsem dal do New Yorku a jsem viděl to, jak jsem byl v Řecku, tak jsem vlastně viděl úplně společnost, jiný způsob myšlení. A tam člověk vidí, jak vlastně funguje veřejný prostor v demokracii, která funguje 300 let. Vidí, jako, co je občanská společnost, vidí, jak funguje ulice, jak se lidi setkají, jak funguje občanské sdružení, jak fungují hasiči, že to není nějaký mašení, a že o tom vydělování ty ulici žijouší, to se tam smějí. A přijel jsem zpátky do Budějovic, kde jsme chodili do hospody, nalali jsme na to, jak je všechno špatně. Vždycky si to jenom to vydělání místo nebylo. A pak Tomáš jednou mi napsal to, že jsem blog, napiš tam něco. To bylo jako začátek toho, co tady děláme, ale po 3 roky bude architektura. Je to projekt, který se jmenuje veřejné architektuře a veřejné prostoru. Občanské sdružení má 5 lidí, jsou to kluci 3 holky, kluci jsou tam, která by něco dělali, a holky jsou tam motorské vypadalo. A když půjdeme dál, tak máme naprosto jednoduchý cíl. Architektura pro společnosti je vlastně ráno stanete a všichni, co vidíte, architektura. Váš byt, vaše chodba, schodiště, váš dům, vaše ulice, vaše čtvrt, vaše město, prostě vaše krajina, protože to všechno mělo vytvořený člověkem. A tady se hrozně málo mluví o tom, jak to jako ovlivňuje, jak to vypadá, protože ty vaše životy velmi se souvisí s tím, v čem se pohybujete. A myslím si třeba škola, je toho naprosto skvělým příkladem toho, jak se stavily školy za první republiky, což tady vidíme taky, jak se stavily školy dneska, to je naprostá tragédie. Protože to lidi vychovává. Vy se nevytváří tomu, že 30 let někde vyrůstáte a že na nás to prostředí máme, tak se o tom snažíme mluvit. Přitom jako my nenárodovat ty konkrétní věci, protože navrhování nemá profesionální práce, kterou musí zaplatit. A my se spíš snažíme mluvit o tom, o těch šikovných lidech, kteří se tím neživí a nějaké si nakoustat a spolupracovat o tom, jak zadat stavbu a komu zadat proč a se bude výsledkem. A když půjdeme dál, tak máme úplně jednoduchou strategii, která je vždycky nějakou reklama. A 30 vteřin vizuální informace, jednoduchý text. A když to pochopí jako malí děti, když se na ty obrázky podívají a chápou to, tak to pochopí politici a čím jako jednodušší a stručnější ta věc je, tak tím líp to prodáte, nebo tím líp prodáte, tak se to začíná bavit o těch dalších souvislostech. Co je znát průměr znají. Když půjdeme dál, tak to bude malo přesně 70 nejvíc než 1 a se to hrozně špatně zpochybňuje, díky je to za politikama, že to mám udělat jako dneskou soutěž, tak on nemůže říct, že to neplatí, protože máte jeden návrh, ale může to dostane 70 a to je za to samozřejmě. Takže musím si udělat jako chytře a ještě dál. A
potom jsou jako nějaký svátější grafiky, které už jako musíte trochu chápat. To je jako jeden příklad toho, že když si tam jsou tyhle všech obchodňáků, který jsme se tady postavili do revoluce, když se takhle poskládáte, nebo máte poslední samé komunistický centrum, a potom se jako všichni ví, proč to nefunguje, protože všichni samozřejmě jsou tam, kde je něco nejnižší, můžu zaparkovat a nedostanu spoustu skvělých věcí. Takže ty zkušenosti jsou, no, všechno funguje, jak vy si myslíte, že když si něco nemyslíš, tak ono to jako v realitě je to někdy jsou mnohem lepší, někdy jsou mnohem horší. Když tady dělal takový test, spolupracují s tím, který mají zájem, protože to je mnohem jednodušší. Když je někdo proti vám, tak ztrátíte spoustu energie, když ho přesvědčujete o něčem, co nechce. Ukazujte pozitivní příklady a ne negativní. Pozitivní příklady přitahují lidi, kteří jsou v tom zapojení do toho procesu. Neznám moc úspěšných projektů, které by vznikly tak, že se lidi pohádali, že ukážou nějaké ušklivý věci. Vždycky ukážete tu horskou věc. Když něco kritizujete, tak se zkuste navrhnout nějaké řešení, protože většina řešení vychází z toho, že si to někde viděli, ale to funguje. Zase nemusíte jim zvědět, na ten ukažte, jak věci fungují jinde. Někdy se nesouhlasit s každým, není to možný, vždycky dostanete jeden dál. V momentě, kdy se politik nebo kdokoliv snažíte mluvit s každým, to nikam nevede a cokoliv děláte, tak se to dostanete jeden dál. To znamená, že ono je celkem jedno, jestli děláte dobrou věc nebo špatnou věc. A je to na vašem svědomí. Když děláte dobrou věc, dostanete jeden dál. Když děláte špatnou, dostanete taky. Takže ono je jako dobrý dělat dobrou věc. A nám si to otázku proč. To je jednoduchá, když jste vnímaní dětí, tak jste si ptali proč. A když si opakujete právě dvakrát, třikrát, tak se dostáváte k prospěchu té věci. A nemusí se odpovídat ano, ne a nevím. Nevím je naprosto legitimní odpověď, kterou je dobrý říct znát a říct jako nevím, než vymýšlet nějakou věc, kterou vůbec nerozumím. Tohle je vlastně efekt, který dostanete, když jako se angažujete ve veřejném prostoru, dostanete spoustu různých názorů a většina z nich není pravda. Na to si zvykněte, komplexkář je z Krista. Takže tak to je, myslím si, že každý jde o tom politiky, tak to velmi dobře vidí a setkal se s tím právě lidí z těch občanských lidí. Proto jsme viděli Sydney, ten most Harbour Bridge, vlastně obrovský krásný most, tam je stavovka rozebřela, tam jezdí nějaký 60 000 denně, magistrál v Praze, tam ho zavřela, udělala piknik. Udělala to dvakrát, tak skončila. A ani Sydney to nefunguje, protože pozor na to, ty věci jsou hodně kontroverzní po celém světě. A je to samé. Dostanou vyhledáno, dostanou prostě... Je to složitý. My jsme se toho dali v na mostě, které nás nikdo nejezdí, protože tam už nejezdí. Dělali jsme piknik na mostě, pozvali jsme lidi a je vidět, že ty příklady fungují. Prostě to která funguje, není než která to dostajem, akorát to přizpůsobíte tomu neřízku. Máme právu, to jsme kdysi koupili z grantu, což je vlastně hezký koberec, umělej, a vy během 20 minut přetvoříte to místo v úplně jiný charakter. Ty zoupecký bloky, ale tam kytky, houpačku dobrý, ale to 2 lidi, protože 2 lidi mám tak se něco jiného než jeden. A tam vlastně poznáte spoustu dalších, kteří si něčeho nežijou. Tohle jsou Budějovice, kluci, který jsme se tam vlastně poznali. Taky mi některá říkala, že to známe toho, že združení, který se bude dělat, se to dopravuje a říká, no, co nestíháme, ale to nemá si. To znamená, že radnici jsou správní lidi, který mají, to znamená, že se týče granty, to znamená, že jsou ty závody v veřejném prostoru, jak se jedná s policií, jak se jedná s úředníkama, tak to necháš nevím, ale oni jsou to stále sami, takže nemůže zvládat 100 lidí na jinou. Ale když někdo má zájem, tak mu jako poradí, že tam jako ještě můžeš. Takže každý rok jsou tady jedna nebo 2 psychologii a už jsme to taky tady vyklikali. Nejdřív jsme to dělali první rok, to bylo prostě ilegální a tam když to stalo tam vraželi, nebyla tam ani policie, se prostě dělal s nějakou práci, dostavoval se oddávat a to jsou všechno normálně s asistencí městské policie a myslím
to jako podporuje. Takže ta dohoda je možná akorát trvá za 3 roky. Ten architekturní náměstí, tam byla vlastně 200 půdka, to jsem odměl architektů, tak jsme ji povodili ruskýma platformama a přímo předevnitř jsme mluvili o veřejném prostoru, což je skvělý, že kde jim mluvit o těch veřejných státních předvednicích, když se potom ty radní vlastně nemůžu tvářit, že o tom mluví, když je to přímo předevným oknem. Program se teda položit trávu na celou náměstí, byla něco žádné za nějakých 200 000, což jako reálně je. Když člověk ví, že třeba dobře, tak 200 000 jsme schopni na náměstí plnohodnotnou trávu, nějakou na 14 dní, tomu převést do dalších 30 000 stromy, tomu převést za 100 000 mobiliář a třeba celý den to dokáže šívat náměstí jako prostě skutečně fungující veřejný prostor. S tím trochu souvisí krajinský korzo, což byl projekt, který tady vydal vysokorantový rodinný kůšek z Production. A on mi z Budějovic přišel do Budějovic a řekl, že jste udělat korzo, protože si vlastně jako krajinský korzo. Neznal nikoho, tak posledovali takový něco jiného. Já jsem říkal, to jsem udělal tamhle v Salzburgu, to jsem udělal tamhle, tak to můžu zkusit tady a ono to funguje. Máme ale než nápad a aplikujeme na tu souvislost. Je to navazný, pozveš tam různé lidi, takových penězů, který dokážou živit. Dáš tam 300 čtverečních metrů žítrávy, protože je levnější než ta udělá. Potom si ještě někdo dá normálně v zahradě. Takže vždycky poslední týden po prázdninách je tady dobrá akce, to přijde 5 000 lidí a tu lidi si zažijou jako trochu jinak. Dál. Byla vlastně krajinská ulice pátek večer, kdy se tam podívat normální večer, protože se tam prázdná, jsou tam bakupy, nic jako tam nežije. A my jsme tam udělali prostě hospodu, která byla 300 metrů. Na závěr jsem pustil ambiony, prostě ten ramen, což je takový projekt, na tom ambiony se tam píše přání a ty děti vlastně se tam píšou přání a zbyli jednou do té školy, takže je přání aby nezačala škola. Je dobrý spolupracovat vlastně s každým z různých úvodů, který jako trochu zasahují do toho vašeho, ale zároveň máte potom přístup vlastně k tomu jejich obecnosti. Umění v Budějovicích je vlastně jeden z toho architektura půjde už 3 roky a Michal Škoda vlastně stál toho projektu, kdy nás vlastně pozval do studie a řekl, proč jako to nepíšete, prostě něco neděláte, místo toho nadávání. Michal Škoda tady dokázal budovat galerii, která má rozměry 400 bytů. Dokáže jsem dotáhnout ty nejlepší architekty celého světa. S tím, že bude mít na to má 7 milionů korun ročně, což je na jedno místo vlastně 100 000. Já nevím, jakou kvalitu mají teda moderní umění nebo současný umění, ale co se týče architektury, tak tady byly taky Široseká, Evropská premiéra, jednoho z nejtalentovanějších architektů pod 40 let. Miroslav Švýcarska, který je slávy, dokázal předměstkou architekturu dostat 500 lidí. Tady teď tady bude architekty španělská a architekt, kteří dostali francouzskou cenu za architekturu národní. Vystává se sem Alexander Šila, což jsme měli švýcarský architekty, příští přijím Marko z Rakouska, což je jeden z nejlepších rakouských architektů. Vlastně vidím, že když člověk se dokáže dostat za lidi, a vypěnou čistý, že on se jako nesrovnává s nějakýma místníma galeriema, s nějakýma občinostmi, má podobně. To prostě je ve svý lajnu, která je úplně někde jinde, která by mohla být v Linci, která by mohla být ve Stuttgartu, která by mohla být někde v Miláně. Ale když ví to, že on to dokáže vybudovat, si to vlastně ví, že to jako je. Jednou člověku jsme nejenom daleko. Tak ještě dál. A potom se samozřejmě dostanete i z těch Budějovic zásad vlastně jako pozům do Prahy a tam je přednáška Pavla Otavovi, to je ten chlapík úplně novo, je člověk, který stojí za muzeum v Bilbao, což je vlastně ten nejznámější projekt, který se říká, že změnil jedno město.
On nám tam 2 hodiny mluví o tom procesu, který tomu vedl a vysvětlí nám, že to není architektuře, že ten barák jako tohle nezařídí. A vysvětlí nám, jako co za tím bylo práce, jak bylo potrvalo, kolik to stálo a kolik za tím bylo lidí. A myslíte, že to je 10 let, 300 lidí celého světa a spočet řádové 20 miliard na naše peníze. A tady potom vysvětlujete, že třeba rok tady budoucích nic tohle nemá a to bude nefungovat. A je stejně vlastně vidět, jak ty věci vznikají v Evropě v nějakých srovnatelných místech a mluví s těma lidmi přímo osobně. Znamená, že to funguje v Praze, máme jak to funguje v Řecku, že to máme se dělá publikárna, jak se dělá jídlo, jak se dělá časopis. A vy se jako potom musíte se toho myšlet, ale prostě s těmi tady zkušenosti, jak to vzniká. Mimochodem ten velmi byl vlastně dost Praze, to je celý financovaný ze svým papíkem Prahu, který je milionář. On nevypadá, on je jako neskromný člověk, ale v Austrálii dělal jako dost peněz a má soukromou galerii na Praze 7. A takové má, že musí rozpočet odhadem desítky milionů, myslím 20, 30, možná 50. Městská částka se mu přicílila asi 100 000. Což vlastně to je člověk, který konce ukázal. Tak žádný. A jsem vlastně došel na těch pečetničanek, my jsme byli na několika vlastně prezentování, když jsme byli dokonce postavení a přišlo mi skvělý, tak jsem potom tyhle všechny lidi si byste pozval. A oni nám během těch 6 minut řeknou ten příběh. A vás to zajímá nebo nezajímá. A potom si jsme nabídete na pivo, tam už to je, jo. Tam už vlastně máte kontakt na celý život a to je to skvělý. Takže z ní strany ten závěr, pokud jste do zkuze vznikne Peťa Kučárek, já jsem naprosto spokojený, protože tady potom jako pojede každý 3 měsíce, uvidíte 10 skvělých lidí a potom z nich bude z Čech nebo z Evropy a budou zbudovat